Tady čas vítám z dalšího videa a tady to video bych chtěl směřovat prostě na video, který jsem dneska vydal v 11 hodin, byla premiéra, včera jsem to stříhal nějak a dneska to bylo oficiálně vydaný. Pokud vidíte tady toho kamaráda, tak on je teď u mě na pokoji a hraje Xbox. Neptejte se ho na nic, protože vám na nic neodpoví. Takže tak. To je jenom malá vsuvka, já si tady jenom upravím kameru a můžeme jít natáčet. Tak, nicméně, čím bych začal? Začal bych asi tím, že vy jste mě včera neslyšeli, já jsem celou dobu si tady povídal sám pro sebe, takže tak. Začal bych tím, že jak bych to řekl, chtěl bych rozrůst můj kanál na YouTube. Protože já jsem vám vydal tohle video a normálně tady jsem mluvil, koukejte, tady jsem normálně mluvil, ale nemluvil jsem, jo. Prostě jsem měl vyplý mikrofon, nevím jak se to stalo, ukazovalo to, že to je zaplý, takže tak. Nicméně, na mém kanálu je pouze 4 odběratelů. Budu tam dávat video, video vyšlo před 9 hodinama, 3 zhlédnutí dobrý. Jedno video, další video, to je starý, na mém kanále to bylo už dlouho. Jestli vidíte tady toho pána, jak nám kouká do videa, tak mu dejte odběr na YouTube, jmenuje se tam Petr Loek, jo. Takže tak, a jestli slyšíte vzadu, tak to je on. On tady hraje a tady mi plavou rybičky za mnou. Takže tak. Takže, takhle. Můj starý kanál měl 16 odběratelů. Bylo tam 7 videí, 7 jo, abych vám nekecal. A já jsem vlastně na tom videu, to jde ještě, jo, tak já jsem vlastně na těch videích už pracoval dlouho. A když něco dám na YouTube, tak já si říkám, že to smažu, protože já mám jako hodně harddisků a tam už mám hodně věcí, které potřebuju, prostě můžu vám i klidně ukázat. Tady, že prostě, koukejte jo, tady prostě mám 5 harddisků a tady už skoro mám všechny plný a to jsou všechno tady jeden je 1 TB, druhý 1 TB, třetí 1 TB, jeden 232, čtvrtý, 5. 476. Takže tak. A na mém starém kanále, který se nedá už dohledat, protože normálně se tam dohledal pod Cracky Gamer, ale je tam už můj kanál a tady vlastně máte moje video. Nevítám. Tohle video jsem uploadoval na můj kanál, na ten starý, kde bylo 16 odběratelů a víte, co je podstatný v tom? To je docela sranda, jo, protože to je jako, jsem se já tomu vysmál. Oni mi vymazali kanál z toho důvodu, že jsem tam dal prostě jednu písničku, na který já jsem tomu majitelovi té písničky prý ukradl údajně autorský práva, přitom to není pravda, protože podle paragrafu 538 YouTube stanoví, že si můžete nahrát jakýkoliv track, ale nesmíte samozřejmě porušit autorský práva a já jsem samozřejmě porušil, protože já jsem si tam dal jako nějaký písničky a já vlastně jsem si tam nedal písničky, které si můžete normálně stáhnout. Já jsem si tam dal písničku, kterou mám staženou z YouTube a prostě jsem ukradl autorský práva. Nechápal jsem proč. V tom videu jsem za prvý nemluvil prostě, nebyla tam žádná nahá nebo pornografie. Nebyl žádný jako nějaký nebezpečný záběr, nepracoval jsem s žádným nebezpečným lihem nebo tak, prostě jsem normálně natáčel video. Nechápu teda, proč YouTube to takhle jako prostě potřebuje řešit. Jo. To je další věc. Další věc je to, a prostě bych chtěl vlastně další věc je to, že jsem na tom videu měl, teda na tom kanálu jsem měl videa, který už zmizely. Nemůžu je reuploadovat, protože prostě já už ty videa nemám na prostě všech těch
videí, co jsem pracoval, co jsem stříhal tady, dokonce jedno video, a to vám nelžu, jsem stříhal 3 hodiny, od 9 do půlnoci v podstatě, tak nějak by to mělo vycházet, tak jsem to stříhal. Vlastně když stříháte video a pracujete na tom, tak vlastně nevíte ani pojem od času, takže mě to bylo v podstatě jedno, jestli jdu spát v 1 nebo ve 2, bylo mi to úplně uprdele, takže tak, teda musím tam dát, musím tam dát cenzuru, protože jsem teď řekl prostě slovo, takže tak. A prostě já jsem tam měl vlastně den otevření k dopravním podniku v Budějcích a to bylo moje nejzlínutější video. Prostě to video už nemám a nevím, jestli teď v tomhle roce bude den otevřených dveří, to nevím, jestli to oni dělají, protože teď v tady tom roce se stalo hodně jako nehezkých věcí, schořel autobus na jedné zastávce, kousek tady co bydlím a prostě stalo se toho, takže nevím vůbec, jestli to otevřou. Já jsem tam byl vlastně, to jsem stočil s kamarádem, jmenuje se Romster na YouTube, to jsem vlastně tím tě zdravím do videa a uzdrav se a pak nám přijeď ukázat, jak si dopad. Takže takhle tě zdravíme, tady je Peťa, opodál, pozdrav. Díky. Takže tak, to video vlastně, to jsem natáčel fakt hodně dobře, to jsem měl vlastně stabilizátor půjčený od toho youtubera. Nicméně dejte mu tam odběr a like na videa, protože má jako dobrý videa, má tam od Traxasu pod vlastně skoro unboxing, dal by se říct. Tvoří zábavný content, takže jdete se podívat. Takže, nicméně, abych vás netrápil furt do den otevření dveří dopravní podniku, tak bych to shrnul tím, že prostě to video bylo dobrý, ale už ho nemám. Mám jedno video a to je starý rok a půl, jsem unboxoval tady na tom pokoji nový repráky od značky Fenda, to byly prostě jedny bedny, které svítily, bylo to strašně obrovský výkon, stále mě dokonce 3, to jsem dřív ještě šel prodat PlayStation Pro, takže abyste takové viděli a v tu dobu prostě jsem měl monitor, který měl 24, prostě byl to 24, takže byla v podstatě malá, strašně, jak vidíte za mnou, tak kámoš tam má televizi moji půjčenou a to je skoro 40, nebo myslím, že to je. Teď mám monitor, to vám budu ještě dělat možná PC review nebo PC setup dneska, jestli to stihnu, tak dneska. Jestli ne, tak vám to dám zítra odpoledne. Já teď chci natáčet fakt hodně, to jsem vám ještě zapomněl říct, že tenhle kanál chci, aby se já to neumím říct, rozrůst, díky. Takže tak. Nicméně mám i nový komp, teda trošku starší, ale upgradeoval jsem tam procesor, je tam Intel Core i5 s boostovací frekvencí až 5500, takže to je jako na práci jako dělaný. Ramky 40 GB, grafika 3080 nadupaná a za pouhých 11 000, jo kamarádi. Takže tak. Větráky to mám furt svítící, to je Case Genesis, takže co byste čekali. A vlastně monitor je Xiaomi Mi Curved Gaming 34 Prohlej 144 Hz. Mám ještě doma jeden a to je AOC nebo NOC, nevím jak se to jmenuje, ale je tam prostě AOC a prostě má to 165 Hz a ten je fakt dobrý. Je to jenom 32, protože tohle je 34, ta 34 já ji mám širokou a on je trošku jakoby větší, jakoby, jak bych to řekl, prostě skoro přes celý stůl a to je právě, že to dobrý. Koukáte prostě na to, jak ta srnka, jestli jste viděli to, jak tam je vždycky ten, jak oni koukají, tak to je přesně ono, takže tak. Nicméně, tohle je starý 11. června 2023, jo, tak abyste to viděli, tak tohle je 11. června 2023, pánové. To jsem natáčel na můj starý kanál, který se jmenoval Cracky Gamer. Není to tenhle, jak je novej, ale je to ten starý ze 16. odběratela, tak si pojďme to poslechnout. Mám vás u tady dalšího videa, ale bude to teď vlastně jenom takový menší unboxing, nebude to unboxing, to udělám potom. Já vám ukážu jenom, koupil jsem si asi 4. LED pásky, jsou to vlastně smart, takže to můžu přes telefon a je to prý i na hudbu, to jsem dozvědavý, protože mám dobrý repáky, takže jsem si dal, jestli to bude fungovat, mám tomu i čtenku a tak. Lidi, ještě vám řeknu jednu vsuvku, jo, teď nevím, jestli to bude vtip nebo tak, ale nikdy neříkejte ve videu, že máte účtenku, protože jinak vám domů naběhne 5 cikánů a už tu účtenku mít nebudete. Takže tak. Takže to bylo jen tak.
Nicméně, já jsem dával video dneska, o tom jsem vám chci si ho nebudu to video nebudu ho smazávat, protože je tam práce na tom videu, ale vůbec tam nemluvím, jo, vidíte to prostě, mám tady možná jenom jakoby intro, který jsem natáčel, můžete si ho poslechnout. Pokud jste to neviděli, tak se podívejte, hodil jsem vám i odkaz jako na Instagram, ale to je, myslím si, že je předplatný, protože tam nemluvím, že jo, jenom jako na začátku. Tohle video je speciální, pokud ho vidíš bez intra a bez hudby, bez ničeho, jenom tam mluvím a tam Windows takhle, tak to je speciální kvůli tomu, že jsem dával vyjádření kvůli mému kanálu, že je smazaný, už ho nenajdu prostě, když zapnu starý účet, nám hlasí, že jsem porušil autorská práva a nemůžu nic s tím dělat, napsal jsem i na udělat video pro vás, to byl dost žádaný, protože mi chodili spolu. Jo, nicméně, co ještě chci tady říct, tak to je, že bude ten PC review, protože to je fakt jako žádaný, dokonce jako i z mých vlastních zkušeností, já to vám nekecám. Chodili ke mně páťáci, šestáci, třeťáci a i sedmáci, i osmáci, se ptát. Oni prostě za mnou přišli a řekli, ty máš prostě nejlepší kanál. Tohle střihnu. Ticho, takže tak. Ale já si dostihnu ještě do konce nevýhody. Jo, nicméně tímhle vám chci říct, jestli jste viděli tamto, jo, něco mi teď prostě přišla nějaká hospodyně teď, jo, jako znáte ty homelessátky, takže tak. Takže tímhle vám, nesmí se, já to budu fakt točit dlouho. Takže tímhle vám chci říct, že ke mně chodili páťáci, třeťáci, čtvrťáci, šestáci, sedmáci, osmáci. A říkali mi, ty máš nejlepší kanál a prostě jsi lepší jak tady a tady to. A pak mi prostě řekli, hele, a když máš ten nový počítač, proč nevydáš nějaký nový PC setup nebo PC review? A já, hele, já ho vydám prostě teď a furt jsem mi to říkal a oni furt za mnou chodili, a kdy ho už vydáš, už prostě to bylo žádaný, takže já jim to splním a natočím ho. V tomhle týdnu bych to chtěl stihnout, v tomhle týdnu bych chtěl stihnout 2 videa. Třetí bude, to bude experiment, to bude challenge s kamarádem. Jo, to bude myslím challenge s kamarádem, protože tady za mnou je Petr a jestli on bude chtít natáčet se mnou jedno video, tak já to bude speciální, protože v každém videu jsem v podstatě sám. A jestli on bude chtít, tak s tím natočím challenge, koupíme si nějaký jídlo, který jsme ještě nejedli a sníme ho a natočíme vám challenge. Takže tak. Nicméně, PC review určitě natočím vám, v tom PC review bude, co mám, jakýkoliv komponenty, co mám tady v tom, co disponuje celý můj setup, jo, jaký mám volant a tak. Takže tímhle vám bych chtěl to říct. Další. Určitě, jestli mě sledujete na Instagramu, tak budu dávat 1. nebo 30.12., já nevím, kdy končí rok. 31.12. budu dávat na Instagram, bude taková anketa, kde bude, protože moje jméno je Cracky Channel na Instagramu, Cracky_Channel a to už tam je 3 roky. To je myslel jeden kamarád, který prostě byl v jedné díře, zavřený a vymyslel mi to ze dne na den, no, takže tak. A jelikož to jméno už mám 3 roky, tak dám challenge a já tam dám prostě nějaký random jména, který tam chci já a jestli to odhlasujete na 100% a bude to přehlasovaný, ty 1 nebo 2, tak prostě uznám jedno za vhodný a to už si tam dám. Takže tak. Ještě bych vás chtěl takhle, než odejdete pryč z mýho kanálu, tak bych vám chtěl dát ještě jsem chtěl tady vlastně začněte vysledovat na Instagramu, sledujte i tady toho, omlouvám se, že tady je Petr, ale bude tady zmíněný ve videu, bude tady jeho Instagram, takže určitě taky bude mít nějaký views. Sledujte náš obou Instagram, on nemá YouTube, já mám YouTube, mě dejte odběr, jemu ne.
Takže tak. Takže já se s váma loučím a čus.